Čus buziekři. Tady Bíňa, váš super zajímavý youtuber, s Honzou Je péro. a Fonksim. Bus, autobus. Protože jsme naprostý profesionálové, tak hrajeme hru, která se jmenuje Ophelia. Zajímavá hra. A nebo my jsme super zajímaví profesionálové. Kej, tu... Kámo, po třetí si zapomněl jméno. To je jedno. Nebo jsme profesionálové. Tak my dáme všechno na Dead Wish, nedoporučuju doma. Neskoušíte to doma. Zkoušejte to doma, přesně tak. Moc nebezpečné. My jsme zkušení Toros, profesionálové. Exploros. Naprostý profesionálové. A jo, Toros, Exploros. Takže. Sprint, šipka dopředu. Joha, shift. ty jsi to zapnul bez nás. A je, zase. Poprvý. Tak, menší chyba vloudila profesionálové. Trochu menší chyba. Jen trochu. Right now. Pak si musím změnit skin, hoši. A to je nejdůležitý. Menší chyba vloudila. Tak joiněte. Join. Bíňas lobbies. Jako tohle se nestalo, na první pokus jsme teď zapli hru. Tato funkci zaručeně vystřihne, veď funkci. Nedostaneš rohlíky, pokud to nevystřihneš, ty zmrd. Dostali jsme se do hry na první pokus. Žádné problémy nenastaly. Prvýkrát to hráme. Poprvé jak to hrajeme. Nikdo jistě nic netuší. Ještě se nikdo nikdy nebugnul v té hře, protože se to hrajeme poprvé. Vůbec nikdo nepropadnul s kama podlahou. Nebo něco také. Dead Wish, jo. Tu máš v tom ruksaku. Podle mě nebezpečně normál, tak nás to oživí. To je možný. Nemůžeme je henkat. Ale jako my vlastně nic nevíme, protože to hrajeme poprvé. Právě, my nevíme, co se stane, když umřeš. Ano, my nevíme ani, či můžeme umřít. Přesně tak. Ten Dead Wish je jen pro difficulty, která je Já jdu na ten barák úplně nejvíc vzadu. Já jdu dopředu. Okay. Já jdu dozadu, hoši. To komu klopkalo? Kyťuk, dobrý den. Tak prej ne. Jsem tu. Místo pusy, dostanete tu. Máme pistol, místo... Určitě nevíme přesně, co máme robiť. Nevíme, ale našel jsem modrý trůhelník. Nebo něco takového. Podle mě to je kusok pici. Možná. Je tady lanovka. Zkusil si žrat. Kavabunga. Ne, to Rambo. Ne, kámo, to bylo v tom, ne, z Batmana. Tady zůstalo. Ty si... Nice. Pejdou. No, ukaž. Honza. Já jsem tady. Honza všude. Pojď už. Vypačíme to. Postřílím to baterkou. Já se bych jel doprava. To je nějaký velmi chytrý nápad. Tak víte co, že bych doleva. Tam nejsou zvuky. Ty se bojíš? No, ale jako... Bu, ty malá píčo. Není jen u těba doma. Však ze sklepa mu to jde každý den. Já vlastně, hej. Honza na druhou! Look. How unexpected. Kámo to říká, jako by tady někdo byl předtím. Mami ASMR, ty kokot. Kámo, on to ví, Honzo. Ono říkalo, že to je další quest. Jako další část paketu. On normálně ví. On to ví, Honzo. Ti co ví? Ty nás vidíš. 2, 6, 7 jdu zkusit. To bude 27, já se vsadím na svou... Na tvoji mámu se sadím. Alebo... 2, 6, 7, ty. Ty jsi mi to mačknul! Ne? Ne? Tak mě se to buglo a mačknu to dvakrát. 2, 4, 3 alebo 1, 5, 0. Jaká to náhoda?
When I say stop, you must not move. Čekej, nechoď tam ještě, než tam dojdem. No ani nejde. Čekej na nás. My čekáme na tebe. Kámo, doslova ty jsi 2 metry přede mnou jenom. Ne. Jako já se pohybuju, podle mě jsi nepochopil pravidla, kámo. Já to taky otáčím, no. Ani crouchování mu nic nedělá. Podle mě nepochopil pravidla, don't move. Tak a Blesky na stole zdržať. Oh, oj. co tady máme? What the fuck? To oko musí bolet takhle, jako když si mucháš. právě jako odrazit se o oko, jako teď ho mrdnul do Oh ne, zdi. Honza třetí! Bíne to bylo Eurofarmy tady. Krásný úsměv. Úsměv. Budeme mít. Úsměv. Budeme. Dobrý. Oh ne, Honza na druhou. Dreams coming over you, you know? You will feel better once everything is over. You will become like us. I'll come back to see you once you're ready. Ne. Já They're nechci, not like us. já nechci They're být not jako like ty. us. Já mám Honzu jako kamaráda, ale nechci být jako to on. Trying to track your roads in the proper way. By Hm. Ty problikám, nechci vole, být tady, já už se chci hejbat. Já bych se to proběhnul, jo? No. Jako, protože my přesně víme, co máme přesně nevíme, co máme dělat. Ale ať to proběhne. Jo, vlastně. Určitě nevíme, co máme robiť. Já jsem trochu zapomněl, jak chtěl jít dveřma. The first, jak zapomněl, my jsme vůbec nevěděli, co dělat. My nevíme, co máme Já robiť. na tebe odsvítím, ty uchyla. Blake, Vrchol pedofilie. 70. Když tvůj oponent má 2 věže. Otevřete dveře! Už proběhneme to jako nic, What prostě. is love? Baby, don't have- Tlačítka. Pojď. Tímto směrem a tu narovno. Já vidím tamhle tam. Oh, Jestli se... Jej! jej. Konečně se trochu rozlínu. Tak jo, Tak, prosím. Honza letoval, ale nepropadl. Tak, Yes! jak je Honzo, co se děje? Normálně prostě, jedem. Však já jsem vlastně minulý pokus, který není, jsem Který vlastně nebyl. nepropadl skrz podlahu. Oh, potřebujeme ty, tak jdeme už dáme naprosto na podý pokus. Prostě běžme. Já bych se nerozděloval, kdyby to od nás šlo, tak to aspoň sežere někoho. OK, jsem chcípl. Počul jsem to až To sem. monstrum je actually docela good ve své práci. A my jsme pěkně na hovno naší. A jakožto profesionální funkci to zvládne. Taky protože jsem šel na Se ti to otevře pak, no. Nice. What the fuck? Electricity. Čekaj, to běží zpátky, jo. Oh, teď musíš Tady. komputery. Tak ne. Teď musíš zapnout tvůj Enable all komputery. computer. Nezávidím. Jsme No, to nechali samého. No a to se tak pomaly robí. kryjou ti záda. Právě jsem se... Nepápu, co mám teď dělat. Tak.
Jako on, to nic se nic, prostě? Konec? No, mlívnout to, připojit se znova a udělat to celý znova. Guys, právě jsme se vrátili, tam jakoby, teď jsme to, dá se říct, dokázali. A jsme za tou částí, kterou jsme, kde jsme chcípli. Nic moc zajímavého tam nebylo, takže jsem se bál, že byste něco přišli. Jenom jsem tam tak trochu umřel. Ne, Můžu vybrat jednu urážku, tak si udělal retard. Chapter 1N! Jo! Ledička, my jsme to zvládli. Na první pokus. Teď Nice. už... Hej, je jenom 10:30. Jo, takže vůbec nebylo jedno, kdy jsi nedal natáčet, vůbec nebylo druhý, kdy... Ne, ani jedno z toho Kde nebylo. jsi zapomněl zapnout? Ne, všechno bylo v pořádku. Vůbec nebylo jedno, kdo si nás nepřidal do té party a také. Také jsi to Vůbec se zapomněl. spousta věcí nedosralo, kámo. Protože tady ty srbové nechtějí dát další part. Tak, Bude v dalším videu. normálně až Já bych rád spinkal, víš jak. máš ještě hodně času. Já, ultimátní Bína, se s vámi loučím. Se mnou tady Honza, Už ne. Fonxy, Už ne. Čau, čau. nazdar, Jekři.